Vítám vás, diváci, vzhledem k tomu, že už je pozdní doba, natáčím tohleto video o půlnoci, ale chtěl jsem se s váma o to podělit. Máme tady prostě takový rychlý unboxing, jo, jelikož jindy to video nestihnu natočit, zítra prostě čas už nebude, protože zítra je pátek, vy tohleto video vidíte pravděpodobně v pátek, nebo 100% v pátek, a takže tenhle ten den, tuhle tu dobu, aktuálně kdy pravděpodobně koukáte na tohle video, tak jsem na cestě do Vídně na vídeňský Comic Con, který proběhne tenhle ten víkend. Takže, než tohle to rozbalíme, se můžete těšit určitě v budoucnu na nějakou reportáž z něj, pokusím se jí natočit. Doufám, že se mi to povede, že na to budu mít čas a pak si pokusím co nejrychleji zveřejnit. Takže, to bylo takový malý oznámení, na co se můžete těšit, protože jsem k tomu, kolik shlédnutí mělo video, když se natáčel Comic-Conovou reportáž z Comic-Conu Prague, tak si myslím, že tohle co pro vás bude taky zajímavý, takový trošku menší náhled, jak to vypadá ve Vídni, můžete to pak porovnat třeba s tím Comic-Conním videem z Prahy. Nicméně, koukneme se na tohleto. Tohleto je moje první zásilka, první nákup z obchodu supergamer.cz a jak si můžete všimnout, šlo to do Zboxu zásilkovně, ale můžete si všimnout, že zabalený to není ani v krabičce, tak jsem zvědavý, jak to přežilo a hlavně jestli je tam to, co jsem si objednal, protože trošičku předtím, když jsem s tím klepal, tak to tak divně chrastilo, tak uvidíme. Já doufám, že to přežilo. Já si nikdy stejně ty krabičky nějak nepotrpím, jo. Ale tak za tuhle tu krabičku bych tak trošičku chtěl, jo. V nějakém lepším stavu. A vypadá to, že je to správný a že to není ani nějak extra rozrasovaný. No není, dámy a pane, je to v celku úplně krásně. Ta chvíli, no, tady je to trošku ohlý. Ale je to, dámy a pánové, další figurka do mojí sbírky z Overwatche. Tohle je taková třeštička na dortu k blížícímu se Overwatch 2, protože jestli to nevíte, tak již brzy začátkem vlastně října začíná Overwatch 2, která bude for free, takže si můžete všichni zkusit zahrát. A pokud byste chtěli do té hry investovat, tak samozřejmě můžete investovat, protože tam bude Battle Pass a když si koupíte o premiovou verzi, tak tam můžete získat zajímavý skiny a zajímavý píčovinky pro ty postavy, ale jinak ta hra je free, takže si to každý z vás bude moct zahrát a pokud jste hráli jedničku nebo jste fanoušky Overwatche, tak vás tady čeká v budoucnu recenze na další figurku, tentokrát je to Lucio, healer Lucio, a nezjištěno na tohle tu, jak to má pěknou krabičku. A je to samozřejmě figurka od firmy Hasbro. Můžete si všimnout, které tady další charaktery vychází. Je to Tracer, Sombra, Reaper a Reinhardt. Což kromě toho Reapera, který se mi tady nelíbí, protože je to vlastně jako jeho lidská podoba ještě, tak jsme víceméně zrecenzovali už tady všechno. Naposled jste mohli vidět recenzi na Videomaker, která nebyla od Hasbra, protože Hasbro ji nevydalo. Ale ten Lucio za mě vypadá poměrně dobře. Líbí se mi ty průhledné věci, co tam má vlastně, to jsou ty stopy, jakoby, co zanechávají ty brusle, na kterých jezdí, se kterýma může jezdit třeba i po zdech. Takže dámy a pánové, tohle je Lucio z Overwatche. Taková rychlá rozbalovačka. Musím říct, že teda až na to balení, u kterého jsem se trošku bál, aby to bylo v pořádku, tak ten obchod nesklamal, takže za mě zatím jako asi kladný hodnocení. Pokud se tam v budoucnu objeví něco zajímavého, tak určitě u něj opět nakoupím. Lucia jsem tady kupoval se slevou. Ta figurka stála nějakých pouhých 250 korun. Ještě tam mají zlatýho Soldiera slevněnýho, takže pokud chcete Soldiera z Overwatche, tak zaměřte na tyhle ty stránky, což jsou, ještě jednou zopakuju, supergamer.cz, odkaz na ně budete mít i tady pod videem. A pro dnešek je to z unboxingu asi vše. Já teda vyrážím do Vídně užívat si Comic Con, vy si užijte taky víkend
a po víkendu se uvidíme zase u nějakého videa. Takže mějte se, dámy a pánové.